Přední suplé, neboli zvrat se záběrem přes obě paže, je technika, která primárně slouží jako obrana. Začátek chvatu je po útoku obránce, který oběma rukama obejme soupeře v pase. Na to reaguje útočník úchopem obou paží, obmotáním zhora zvenčí a opření dlaní o hruď obránce. Tlakem vznikne páka na lokty obránce a útočník se dostává od těžiště soupeře. Propnutím v kolenou a záklonem vzad je soupeř odlepen od žíněnky ve směru nahoru a vzad. Útočník ve vzduchu provádí přetočení hrudníkem k žíněnce a dopadá na soupeře, který je na zádech.